klidnějc, jestli máš pocit, že je nafrčenej, tak klidnějc, jo? Ale to bude tím, že on fakt dlouho neskákal, jí? Takhle, jeho to fakt baví, takže to je pod lepší než... Super, tohle bylo ono, ano. Tohle on umí, ale jen to zprava klidně takhle. Tak, přesně, pohrát a tě měkej, ano. Moc hezky to dělá. Jo, vidíš, on si to umí vyřešit. Je potřeba, aby, dobrý, do kroku. Je potřeba, aby si se vždycky včas rozhodl, kam chceš jet. On dělá dva přeskoky, než ty se rozmyslíš, jo? Tak se neděje, jo?